Pěkný den. Babí léto nám skončilo, takže se vracíme opět ke kratším našim pořadům z jižních Čech. Dnes jsme navštívili Lomec, místními zvaný Lomeček. Poutní areál jména Panny Marie je jedna z dominant, kostel, a další dominantou je Bukvojský zámeček a je tady krásná příroda kolem, jsou tady cyklostezky, je tady možnost turistiky, takže určitě za kratší návštěvu stojí. Je to nedaleko Netolic, takže netolická krajina a to všechno je teď před námi. Poutní kostel jména Panny Marie vystavěl v letech 1692 až 1702 hrabě Filip Emanuel Bukvoj pro kopii zázračné sošky Panny Marie s Ježíškem, kterou přivezl z Nizozemí jeho otec Karel Filip. Dominantou kostela je tento nádherný dřevěný oltář. Je to opravdu monumentální dílo. Centrální oltář s bohatými řezbami, který je variací na Berniniho papežský oltář v chrámu svatého Petra v Římě, patří k významným dílům vrcholného baroka ve střední Evropě. Součástí areálu Lomec je i tento lovecký zámeček, který vystavěl hrabě Bukvoj. Z roku 1709 až 1710, který sloužil později jako fara a škola. Dnes zde působí kongregace šedých sester 3. řádu svatého Františka, takzvané františkánky. Každou první sobotu v měsíci se zde pravidelně konají poutě a mše. Dovoluje-li to počasí, potom jsou mše slouženy venku. Na Lomci můžeme zažít nejenom mši, ale také pouť. Je možné si prohlídnout kostel. Pokud je větší výprava, tak doporučuji dopředu se objednat nebo si domluvit termín. Ale také je možné křest, je možná svatba, prostě veškeré křesťanské záležitosti, které jsou spojené. Lomec je součástí velkého okruhu historickou krajinou Netolicka. Lomec, Malovičky, Kratochvíle, Petrův Dvůr a tak dále. Krásný okruh touto netolickou krajinou. V dnešním díle se loučíme s krásným areálem v Lomci, zde v meditační zahradě a těšíme se příště.